Kovatur Plus. Představujeme vám Apart Hotel David, který se nachází v Černé hoře na pobřeží Jadranu. Apart Hotel David najdeme přímo u pláže s krásným výhledem do okolí. Každý pokoj má boční výhled na moře. Apart Hotel se nachází v letovisku Dobrá voda na pláži Veliký Piesak, asi 12 km od města Bar. Hotel má hezký bazén, slehátky a slunečníky, ze kterého můžete po několika krocích vstoupit přímo do moře. Apart Hotel David je na skvělém místě přímo na nádherné pláži s úžasně čistou vodou. Hotel David se nachází v letovisku Dobrá voda a Hotel David má opravdu úžasnou polohu díky tomu, že je přímo u pláže a také má bazén přímo u moře. Hotel David je kouzelný, je skvělý díky tomu, že je malý, má zhruba jenom 50 lůžek, ale jeho poloha je opravdu skvělá a užijete si tam výbornou dovolenou přímo na pobřeží Jaderského moře. Abyste měli o nabízeném hotelu více informací, tak se nyní na hotel a jeho okolí podíváme v různých pohledech. Další informace najdete na webových stránkách cestovní kanceláře kovotour.cz a u prodejců po celé republice. Můžete také zavolat na telefon 14001. Zde si můžete udělat telefonickou rezervaci a konzultovat svůj vybraný hotel. Zavolejte, napište nebo přijďte. Těšíme se na vás. Jen to zkus s Kovotourem Plus.